Zdravím opět u Far Cry Nový úsvit. A jdou si dělat opět blbovinky, kde se zase blbnout. Kde si šlupáči, pojď sem. A ještě podrbkáme tady kámoše. A pojď, aby se tam nežárlil ty šibale jeden vykutálený. Tak, a jdu se dělat bejkoviny. A říkal jsem si, že... Ne, zase lezu tam, kam nechci. Že bych mohl zkusit pěstí zabít nějaký tohle, třeba tady toho bizona. A to tak já si ho hned označím. Abych viděl, kde se nachází. A půjdu mu dát pár facek. Ne, tady nechci nic, nebo jo? A jo, dvě péra tady mám, tak... Tak, munice by měla být všude do plných. Jo, tady mám zvířátka. Tak. A jdu si vylepšit tohle z toho. A víte, to je hopsalín. Duch. Jo, Zetko. Takže tady, když použiju to Zetko, tak bych ho prakticky měl zabít na první ránu. Když už mám teda třetí úroveň vylepšení. Otevřete bránu, král odchází. Tak dáme si flusbrok. A jak to vypadá vytruna? No jo, to se mi... Ty vole. Ježišmarjo. Pesané, to byla pecka, víš? Já tady taky něco běhá. Tady má zrovna... Hele, hele. Pojď sem, pojď sem. Už mi to došlo. Já počkám, až se nabiju. To by bylo, abych ho neumlátil pěstí. A jo, jdem na něj, to by mohlo stačit. Ho. Jo, tak tomu se říká ocelová pěst. A jak to, že mám mapa? Jak to, že mám bizona tady po ruce a nemám ho tady označenýho jako legendárku? Já jsem viděl, takový obří bizon prochází pěkně pod chaloupkou a já o něm nevím. Ale že dostal, co proto? Vizbibibik. Pojď sem, hafane. Proč nechceš pohladit? Co ty tam zase vidíš, ty?
Vyprtni se na Leleny. Tak, co včil, co budem tvořit? Nic, budem se proletět. Kde to mám ten svůj vrtulníkov tady? Tadadá. Počkat, ale ještě bych mohl vyzkoušet. Jasně, tady to dám vyrábovat. Zůstat poblíž. Tak, a já tam půjdu vylikvidovat vrtulníkem. Když si vezmu tu helikopotvoru. Tady jako nic lepšího není, než tady toto. Orlosup, jo, ty vole. A kde to má ten zobák toho klofana? No Ježíš Maria. Ta rakety jsou na F-ku. Jo. Jo, tak to rozlížení funguje z vrtulníku. Dobre. To ještě jsem nezačal, už mám rozbitý okna, jo. Co to je za blbost? Tak, ještě kde mám ten tady. Ty vole, tak ten je dobře vykostil. Tak ten hajzdík mě vykostil. Hele, hele.
Tak tohle nemá cenu. Oni jsou na to moc dobře vybavení. A nebo já jsem na pytel stavitel. No, teď už mě viděl, než jsem přistál, tak posily už jsou na cestě. Hezl chlupatej. Je tady ještě někdo? Jsem pěkně nasranej, ještě tu. Kde seš? Tady někdo zabil pesana. Pojď sem, pesane. Oni tě upekli. Chlupáček, jak je celý opálený. Pojď sem. jak je opálený. Tak, pojď, jde mi natrhnout prdele. Tady seš ty, poslední. Tady pak je ten hrdina. Tady, šo. Ano, už jdu, už jdu. Už jdu.
počám pěkně. Jako výstřel, jako výstřel z těch kecek. Parachanti. Pojď sem, chlupáči. Oni ti tam ugrilovali, viď ty. Tady má být někde. To jsem obral. Jo, tady se válí. Tak ještě někde něco, ještě tady je. To už jsem tě ztratil. No, tady je. Tak to je asi všechno, že? Jo, už tady žádná mrtvolka není. Tudle ani nedošlo. Hle, kam se ztratil? No to už jako nepotřebuji osvobodit, nebo co? Tak jo, no, tak asi nic neukradnu, ale tady má být někde letadlo. Kde? Letadílko, honem. Tady.
Tak, a teď jsem ztratil orientaci, kde je ten schozený náklad. Ten by měl být někde. No, tak už ho nevidím. Tady je, už ho mám. Pojď sem, už tě vidím. Necháš to, to je můj náklad. Jo, co ty jsi to snědla za bombony? Dobré, nevíš, kam ta slečna odletěla? Tam, když není, tak ani smrt nebere. Jo, jasně. Tak už mám honem rychle ven, nebo mě nátrhne prdel, to musím zastřelit. Tady jich je. Je ta rybarak. Ale měl bych tady mít ještě. Sakra, tady jsou dvě mrtvoly, ale... Timbre, ještě řekni, že jsi za kous. Nezakous, tady je. Jsem ty hadice. No a rybiček bych měl mít plný pytel těch kousavých potvor. Kde jsou ty? Jo, a jich pět. Tady si žádá někdo moji pozornost.
Máme pana Kňoura. A tady vypadá, že je paní Kňourová. Ne, pak, to je paní Méďová. No jdá. Jo, tenhle ten Flusbrok, ten je teďka nezastavitelný. To je zbraň hromadného ničení teďka. Jo, tady z toho lítej kuličky na antiperle. A ono to skolí méďu, béďu na jednu ránu. Kde je ten hajzlík? Tak, ten brouši. Tady se někde taky ještě střílelo. Nic. Žádný hotdoky. Haló. To je zavříno, asi jo, takže hotdog nebude. Šel by ten pán odlepit od toho auta, že bych ho třeba obral? Už ten pán se odlepil? Ale já bych tě chtěl prošacovat, šlo by to? Jo. Tak. A užijte si to. Tadadá. Jako když už teda ten řidič z toho auta vypadne, tak to auto by taky mohlo zastavit o trošku dřív. Kam až to pojede do prkený ohrady? Kde to skončilo? Tady až. Vel nic neopravuj, odevři to. No, vidíš to, co tady. No, 360 mědi. To je úlovek. Walk safe out there. And take care. Méďo, děkuji za košíšek.
už tu motorku, tak na já ti dám, já si vezmu jinou. Tak mi pojď dát aspoň teda. Tak já ti dám tady médiu. Doplň mi včeličky. Tak. A už je asi tma jako v říti. Rukojmí. Jdeme zachránit rukojmího. Nežije, tak jsem ji asi zastřelil. Asi jsem se netrefil do vojáka, trefil jsem se do rukojmího. Kdy to prase jsem zastřelil, nebo to zabili oni? Co to tady za stanoviště? Jo, to je ta autodílna. Co tady to je? Kanec. Tady je kanec. Že bych zkusil umlátit pěstí kance taky. Nedá se? Tady se nedá levitovat, jakože bych se uspal a byl by bílej den. Jestli to bude dobrý nápad v noci na divočáka, oni prý v noci ty potvory jsou víc kousavý. To je nějaký racek, nebo co to je?
Timbre, ty ještě nevidíš to divočáka nikde? Haló, pane Kanec. Pane Chrochro, kde pak jsou? No tady by se měl pohybovat někde ten kanec jeden. No tady prase je, ale to není zrovna. A je to on. A ty tady něco do mě děláš, jo? Tak a teď jsem. No tady, kanec. Hovno, to je pěšák. Kde je ta kůžikance? Já jsem to kance hned i obral, asi jo? Teda. Ale tady máme dalšího, je tady ještě jeden. Ale to už teda zastřelím kňoura. Tak mám ty kance dva nebo jenom jednoho? Jednoho, ale já jsem už jednoho. Já to druhého kance nevidím. A kompas mi taky neukazuje žádnou mrtvolu. A nebo že bych ho nezabil a asi jo, něco z toho tam bude. No, jak se to říká, neřeš, nepátrej a nepřepínej. Timbre, necho. Timbre, ten je můj. Tak, pojď. Chlupáči, tak. Tak a je tvůj, klidně si ho sněz. Tak to je divný. Já jsem teda měl za to, že jsem to prase umlátil. To. Ale akorát je kompas neukazuje. Jo, nikde žádnou mrtvolu. Jo, chci prase. O to se vůbec nesnaž. Ty máš to, ty oči z Kašporovo krávy. Hle, hle, hle. Něco jede? Tak nic.
Já ti dám střílet po mým pesanovi, ty dobytku. Byli jste tady náhodou tři? Byli jste tady tři, že jo? Tak ne, no. Ke pesané, ty jsi tady někoho někde zakous, že jo? Jo, tady. Tak pojď sem, tak. Ale co to vidíme oko? Tady je něco. Tak jsem si ochutnal rumejček, který se jmenuje Kraken. Moc dobrý pitíčko. Mňam, mňam, mňam. Takže jestli se někdy někomu z vás, co ty videa takhle sledujou, a dostane se do ruky rum 40 V klasika, a jménem Kraken, tak je fakt moc dobrý. Jo, to je, to má tak krásný poškození, že si to dá i double kill, ale tady, ale no tak. Když je někde něco mrtvýho? Ne. A nechci něco opravovat. Proč se mi to neotevřelo? Já to musím prvně opravit. Co to je za opičárnu? Počkej. Takže jsem si dal doušek vlastního rumu neznamená, že mi to nepůjde otevřít. Hmm.
A teď to půjde? Timbre, kde seš? Pojď sem ty, obluda, chlupatá. Pojď sem, ty chlupáči. Aha. Když to odpálím, tak z toho mám hovno. Pojď ven. Tak kluci, dejte to sem, pacholci. Já vám dám okrádat neboštíky, vy potvůrky podivný. Jsem viděl prase, tady někde utíkalo to prase, tamhle. Už ho vidím, tady je to prase. Pojď sem k němu, kde dostaneš pěstí. Jo. Umlátil jsem prase. Jo, tady byla krásná ukázka, jak zabít prase holýma rukama. Ale další kňour. Haló, pane Kanec. Sakra, tady to nějaký lovecký ráj. Ale tady jsem zabil jelena.
Tady jde mrtvola. Tady je. A tady máme to. Schozený náklad. Kde pak je to letadílko? Slyším, ale nevidím. Kde je letadlo? Tady. Ty vole, ty šmejde. Mě málem přejel, tady ten buzerant jeden. Já to si dělá prdel, to bude v té zamořené oblasti, ne? Ale to je... To je můj pitlíček. Ještě jste mi tady sejmoli mýho štěka. Pojď sem, Timbre. No, pojď sem, chlupáči, oni ti jdou na prdel, viď? To jsou kujvy. No, pojď sem. Timbre, víš o tom, že ty na to prase ne, že ty na to prase nemáš, pojď sem ty chlupáči, no. Tak a teďka, tyjo, kudy tudy, to Bavorová, tady se mi to nelíbí. Jo, dobře, jdu. Ocasu. Ty vole, stůj, nebo tě střelím do nohy. Ty vole, koukej zvednout tu svoji prdel, ty vole, nebo tě já tě zastřelím. Máš na to 5 vteřin. 10, 9, 8. Ty vole, vylez. No, to máš to. Když jsi blbej, vole. Chtěl jsem pouze informaci. Že se tam bude schovávat jako píp, píp, píp. To byl určitě nějaký Čech. Taky ze všeho hned připosranej. Those planes you hear? They belong to the highway. They're supply drops from other chapters. Sometimes if we're lucky, we can beat into the loop. They send killers to retrieve it, so it isn't always safe. Word's getting around that you're a major hero, Cap. Around here.
to je stanoviště, ne? Co mi to teďka ukazuje, jo. Béďa, Béďa, ryba, kňour. Kolika teďka? Měl mít tři prasata, že jo? Teďka ty čtyři dokonce, no pane, jo. Čtyři prasata, to je ulovek jako prase. Tady se někdo pohyboval. Co pak zase vidíš, Timbre? Co to je, kachna? Lelén, malej. Pojď sem, bílej lelene. To se to krásně přihřívá polívčička. Tomu se říká dva se perou a třetí se žere smetanu. No, hihi. Tady jaký kousek lesa neprošmejděnej. To je kaguár. To je kulomet, RPGčko. Místo bych asi nechal. Takže jo, já se zase rozloučím a zatím teda čus, bus, autobus.